Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Protože tohle video vychází v neděli, tak jsme opět na kdetosakra.cz a dáme si jeden kraj České republiky. Minule jsme měli kraj plzeňský, no a to znamená, že dneska nás čeká kraj středočeský. A já vím, že to říkám vždycky, ale pokud se dostaneme do okolí Prahy, tak s tím budu mít problém, protože tam je těch obcí tolik, přelévají se do sebe, že je to často nepřehledné, ale je potřeba taky říct, že středočeský kraj je hodně různorodý, protože vezměte si, že vám tam spadá klidně Příbramsko a na druhou stranu Mladoboleslavsko. Takže opravdu, hlavně u toho Mladoboleslavska mě vždycky zarazí, kam až ten středočeský kraj sahá. Dobře, uvidíme teda, kde dneska budeme. Určitě teda pojedeme tady tudy, tu asi. Je jasný. Mají kostel. To si myslím, že bude nějaká cedule, ale to bude jenom nějaká místní Červené Janovice. Abych viděl Uhlířské Janovice, ale Červené Janovice. Jsou třeba Červené Janovice u Uhlířských Janovic? Přemýšlím nahlas, nevím. Je teda pravda, že v tomhletom regionu si s tím pomenováváním taky jako úplně nedělají těžkou hlavu, protože tam máte pečky a červené pečky. Petrovice 1. Já to zkusím jenom. Máte Břežany 2. Radovesnice 1. Břežany 1. Nová Ves 1. Říkám, tady si s tím názvoslovím fakt nedělej těžkou hlavu. Tady jsou červené pečky, mimochodem, že si nevymýšlím. Tady jsou teda ty Uhlířské Janovice. Ale Červené Janovice nebo Petrovice 1. Červené Janovice. Fakt nejsou daleko od Uhlířských a Petrovice 1. To znamená, že já se asi vrátím a dám to tady na tu odbočku. Tak. To by mohlo být. Petrovice 1, okres Kutná Hora, 313 obyvatel. Jejdamané, tady to vypadá docela skoro až horsky. No dobře, tak horsky úplně ne, ale železnice vydám. Tunel. Tohle bych viděl třeba někde Rakovnicko, Křivoklácko, tak nějak. Dobře, uznávám. Někdy se mi ten typ povede, v tomhle případě nadmíru, 2 kilometry od Křivoklátu. Hezky, hezky. I když teda uznávám, že tady ta lokalita není rozhodně nějak extra těžká. Tak, dobře, potřebuju Křivoklát, 2 kilometry, po 227, což je tahle. Až bychom byli v městečku... Možná, protože tady byla ta železnice a my se teď napojíme tady. Jestli bude po levé straně most, jakože je, tak si myslím, že máme jasno. Městečko, okres Rakovník. Výborně. A tady se sváží dřevo a mají tady připravený betonový panely. Možná budou stavět druhou D1, starou teda, je potřeba říct, že od té doby, co se D1 opravila, tak už to zdaleka není to, co bývalo, protože samozřejmě je to mnohem lepší, jo, to o tom žádná, ale
A D1 byla vyhlášená tím, že to byla prostě panelová cesta. A ten jízdní zážitek se s tím současným nedá srovnat. Takže samozřejmě jsem rád, že už je to lepší. Jenom si z toho teď dělám srandu. Štipoklasy a Ledeč nad Sázavou. 339. Ledeč 13 km. Ledeč znám, štipoklasy ne. Takže z Ledče 339. Je našel ty štipoklasy. Pokračuje tady? Nepokračuje, začíná ve světle. No? Ale 13 km, takže štipoklasy. Tak, a odkud já jsem vyjel? No, já nevím. Já jsem to dokonale zapomněl. Jak se ta obec jmenuje? Bohdaneč, to je tady. To znamená, že já to možná dám sem. Bohdaneč, okres Kutná Hora. Hou, terénáček. Liteň. Mám pocit, že Liteň je někde... Je český krás, tam někde by mi seděla Liteň. My jsme jeli do kopce, ale tam mě to hra nedovolí. Což je škoda, takže musíme chtě nechtě dolů. Vydá, vydá, vydá. Beroun Tetín, Králův dvůr Bítov, Liteň Bykoš. Že ten odhad byl v celku správný. My teda musíme k Berounu, 5 km od něj. My vlastně nevíme, kde jsme ještě, ale to by se dalo snad určit. Králův dvůr 6 a Králův dvůr doleva, Beroun rovně. To znamená, tady je Tetín. Liteň a Bykoš. Bykoš je tady. To vypadá skoro na koně Prusy. Moment, Beroun je stejným směrem jako Tetín. Komo, ne, Korno, pardon, Korno, zajímavý. Zpátky k myšlence. Do Bítova 1 km. To budem tady. To budem tady. Takže fakt jsme vyjeli z koně Prus, podle všeho. Já tudy dojedu přes Bítov do Králova dvora, což sedí. Když pojedu rovně, tak můžu jet do Berouna i do Tetína. A když odbočím doprava, tak se dostanu na Liteň a Bykoš. Liteň, Bykoš, já si myslím, že není o čem. A tady je dokonce ta hřbitovní zeď, takže... A dokonce tady máme i ceduly. Pro jistotu, kdyby náhodou ještě byly nějaké pochyby. Koně Prusy, okres Beroun. 257 obyvatel. Tak. Zatím je to typování dneska relativně vychází. Tupadly. Tupadly nejsou Čáslavy. Tupadly jsou tady, jsou tady. Jsou tady. Dobrý, dobrý, dobrý. Ještě to s tou pamětí není úplně špatný. Kam vede ta odbočka? Na Horní Vidim. Kde je Horní Vidim? Nevidím. Horní Vidim nevidím.
tady horní štrampouch. Kozohlody. A to už jsem si myslel, že mě nic nerozesměje. Kozohlody. Ach jo. Ne, horně vidím, prostě nevidím. Kozohlody. Ach jo. No nic, jedem dál. Já ani nevím vlastně, kde jsme. Jenom jsme prostě trefili lokalitu a jsme někde v okolí Čáslavy. A tady je obec. Ne, to je met jenom. Tupadly, my jsme přímo v Tupadlech, jo. Moment, zorientuj se tady. Tupadly. V tom případě se vrátím. My jsme přímo v Tupadlech. Je tady obecní, je tady zastávka autobusu. Těch tady za stolik není. To znamená, může to být tady, v Lipách, což tady není uvedeno. Tady, to je na křižovatce, což padá. Základní škola, to už jsou Horky. Jako nejvíc to sedí na tohle, ale... A to neodpovídá. Že tady bychom měli mít za sebou zástavbu, a to nemáme. Už jsem jako projel Tupadly. Jo. Blbost. Nemohl jsem přece projet Tupadly, abych... Moment. Nejsou to jiný Tupadly? To by vysvětlovalo, proč tady nikde nemůžu najít horní Vidim. Ne, to není silnice. Číslo to je jenom doporučená rychlost. Tady možná došlo k nějakému ťukanci. Přímě řečeno, i ta architektura byla taková neúplně odpovídající tomu Čáslavsku. Třeba ta roubenka tam, kolem které jsme jeli. Želízy. Tak jo. Musím jak Mělníku. Takže Tupadly jsou fakt takhle dvojí želízy. Tady je vidím, tady jsou Tupadly a vidím, horní vidím. Takže všechno se najednou vyjasnilo. Já se vrátím teda zpátky. My jsme v podstatě tady u té hospody, kde je ta odbočka. By měla vést nějaká cesta, to bude asi tohle. Je to docela divočina, ale dejme tomu. Jo. Tupadly, okres Mělník. No, tak to vidíte. Ve středočeském kraji jsou dvoje Tupadly. Protože Čáslav je taky středočeský kraj. No tak jo, máme hotovo. Dvě lokality dost blízko u sebe. Tady ty Petrovice a Bohdaneč. A mohla být další lokalita ne úplně daleko, protože ta Čáslav by byla někde tady. Tady jsou Tupadly, ty, které jsem znal. Ale no tak to vidíte. Zajímavé. Moc vám děkuju pochopitelně za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete, se můžete přihlásit k odběru.
Dáte tím YouTube najevo, že tahle videa stojí za to, aby byla doporučována systémem ostatním divákům, kteří je třeba ještě neznají. No a pokud už odběr máte, tak ještě zvažte, jestli nezakliknout zvoneček, abyste dostávali upozornění na nově nahraná videa. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.